Sídlo. Prostě pohled. Sídlo, finalenda. A prostě... Kytares, kytares, remegina. To má jenom melodie. Pohledem, úplně zmrazil. Ale to je druhá písnička. Prostě někdy... To je jak Amare, Ternečave, takové jsou 3 v jednom, tak toto je 2 v jednom. Už úplně... Terne, Kantare. Že budeš dělat úplně všechno. Kantare. Nevím, co si v tom ti ostatní představují. Oni zaspěvají Amare. Jaké Amare? Amare, Ternečave. Že nebudeš prostě vyskakovat, že budeš poslušný. Počkej, Amare, Takový, nevím, Ternečave. to je, ale Nikoma, Jebe? kare, Nepřežiješ. digara, prostě úplně podíváš a oni ví. tiraka. Tady se vrátím Sarmerežinava, až zítra. serekona, Takže nemůžeš mluvit. Rinana kamel, kirana marikana. Ale někdy stačí nepohled. Ya nemi sormedera, el machi. Sarmere bebe, renajori ceme. No, A pak už jsem přestal a nepohled. se měníte pořád. Taky slova. Predajori, predajori, rimari mara. Prostě nevíš, kolik jako... Mare, Ale je to tak? mare, predajori, rikara. Nevíš, kolik... Ty nevíš, jak vyjadřit. Prostě Boží. už to... Jak to bys taky chtěl. Sarme, Jsme zpívali. Vyjadřit. A podívat se na mě. predajori, sarmederi, Pojď, teď to karena. podržíš a já No tak ne, tak počkej. Já se nevím. A to nevadí, ale to je boží. A jak jsou ty? Ještě co jsme zpívali? Co? Lakere. potřeba vystřídat tak Kerkalebala. přijeď. Nikona kamela. Kerkalebala. Sdělit prostě. Nikona kamela. Mít tu Prigla autoritu se budrin bez. sebe a vyzařoval něco. Nej, počkej, když se s něma prostě jakože sám takový kamarádský typ, ale nechci to hraničí, to nejde. To nejde. A v pale? Takže A musíš prostě zapůsobit něco. A v pale na Nebo respektovali to, co prostě říkáš. To vůbec Když de to mangel. aby to prostě pochopili, že prostě to Očaverové mámo vyčiné Nevím, jako 3. a Dochodí v nám tu zase. a v pale je prostě už ten psycholog kočavé zapůsobit, protože nemůže být očaverové. jakoby mámo vyčiné To nefunguje. ne. a v tu a v pale aby to fungovalo, tak kočavé občas odlišit. du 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 Ale prostě občas Mušina. To se mi dneska vyjde. Očaverové. co a kana Každý viděl. Keráva. A potom jako... korkore a čáva. Jo, teď to má. Mušina. Páte pro. To máš kurva na to. Co je dobré, co dobré Vánoce. Máte práci. Já to nevím. A my to můžeme. Ne, ale tak ona tam má ten spotíka, ne? Jakože Janče, tak ona má taky něco jako že na Také ruce. nové. Také nové. oni mají. Jakarta tak Co? taky. Mají, no. Co? Sakana. A Janče má taky. Oso a Jako kenava. že se nechovali tetovat jako my, musím. ne, jako já. Páte. Janče taky, ne? A Mušinjan. Janče jako jo? To je stejné. Ne, jako vyloženě. To je, a co je na mušina? Jako Jana, Jo? Co? Zuzka, No a Jarka, Jakarta. Jarka, že mají tetovaní, že máte? No. A my ne? Ne. Já tež mám.
A já se chystám. Je víš, že tě nešla do bolesti. Počkej, není bolest, ne. Ale je, ale je.